videa, v druhém jsem tu zase já. Jak jsem říkal o tom kámošovi, je to Roman. Čau. Takže uděláme nějakou srandu, třeba soutěž, kdo vydrží řvát a nesmí se nadechovat. Tak kdo to vyhrál? Ještě ne. 3, 2, 1. Yes! Ty jsi vyhrál. Ne, ty. Já jsem vyhrál. Já to vím, ale... Jo a chápeš, že já to dám na YouTube? No. Andrea, si teď musíme jít k tobě domů. A půjdeme na zášť. Proč? Tata má volno, on chce odpočívat. A pak? Zítra. Po škole. Ale ty jsi zítra. Ty jsi zkazil. Čuj, jsme u dalšího videa, zase Ne, ale se to je mnou. to samý. Takže, Udělej to a jak jsem vám říkal o tom kamarádovi, je tu